Pane Rosole, gratulace k vítězství. Předpokládám, že se dvěma body budete hodně spokojený. Tak určitě, protože před zápasem jsme se měli před 17 lidma, když jsem viděl domácí sestavu nabušenou, kompletní čtyři bloky se všema pendlama, co mají ze Zlína a z Vítkovice, tak jsem říkal, že to nebude lehký zápas. A nemohli jsme hrát se soupeřem hokej nahoru dolů, to by byla pro nás vražda. My jsme se soustředili na obranu středního pásma, zachytávali jsme útoky ve středním pásmu a si myslím, že se nám to dařilo. Ono to také vypadalo, že Havířov jakoby si s tím zahuštěným středním pásmem nedokázal moc poradit. Je to o zkušenostech nebo o kvalitě těch jednotlivců? No tak my to hodně trénujeme. Samozřejmě my to ty taktiky střídáme, že když hrajeme doma, tak hrajeme nátlakový hokej. Ale dneska bohužel opravdu se třema lineama musíte pomalu střídat a natahovat to, aby se domácí nedostali do tempa. Takže dobře zvolená taktika, hlavně dobře splněná od hráčů. Co se týká těch samostatných nájezdů, tam jste nedostali ani gól, váš brankář předvedl dobré zákroky, ale zastavím se u jednoho momentu, možná nejdelší úprava plochy, alespoň co já jsem viděl za těch mnoho hokejových let. Jak jste to hodnotil vy, jaký to může mít dojem na to mužstvo? No tak já nevím, koho to víc rozhodilo, a zřejmě to víc rozhodilo domácí, ale byl to trošku komický. No.